Jubilejní 40. regionální setkání Czech Top 100 se uskutečnilo v úterý 24. května v brněnské pobočce společnosti AAA Auto International. Na 30 představitelů jihomoravských firem, škol a dalších institucí diskutovali o aktuálních největších problémech regionu a předávali si své zkušenosti. Brno je výborné místo k žití, ale na druhé straně celý ten region samozřejmě má problémy, které je třeba řešit, a myslím si, že i to je důvod, proč se tady setkáváme s lidmi, kteří patří k osobnostem toho regionu. Jak se ukázalo, i v Jihomoravském kraji výrobní společnosti nejvíce trápí nedostatek kvalifikovaných pracovníků. Navzdory tomu, že nezaměstnanost v tomto regionu dosáhla ke konci dubna téměř 6,5% a na jedno pracovní místo připadá 4,7 uchazeče. To je z pohledu ostatních krajů třetí nejhorší umístění. Zoufalý nedostatek kvalifikovaných pracovníků, co se týče hlavně z učňovských oborů ve strojírenství. Zápasíme hlavně na poli vývoje softwaru, kde bojujeme o zaměstnance. Máme tady 90 000 studentů vysokých škol, ale v podstatě buď to ty obory nejsou kompatibilní s tím, co ta praxe potřebuje, anebo nám ti studenti odchází po ukončení studia pryč, většinou do zahraničí. No a co se týká třeba školáků, tak tam je to stejné. Takže je hodně zakázek, na jedné straně je to úžasný, mnozí generální ředitelé firem říkají, že tolik zakázek dlouho neměli, ale bohužel ten problém s těma lidma je vážný. Zdejší regionální hospodářská komora si však jen nestěžuje, ale snaží se sama aktivně tento trend zvrátit. My jsme majetkově vstoupili do Vysoké školy Karla Engliše, takže my budeme spolu ovlivňovat osnovy a vůbec výuku, proces na této škole, a budeme ho propojovat s praxí. Máme na jedné straně 450 firem, na druhé straně je zde potenciál vysoké školy a my toto chceme optimálně propojit. Není to však jen nedostatek kvalifikovaných pracovníků, který aktuálně zdejší firmy řeší. Například hostitelská společnost AAA Auto International dnes a denně naráží na legislativní nedostatky v oblasti prodeje ojetých vozů. Se dlouhodobě snažíme o to, aby stáčení kilometrů byl trestný čin, jako je tomu v jiných zemích západní Evropy a v mnohých dalších zemích světa. Na Slovensku teď tento zákon prošel, my to bereme velmi pozitivně, protože to sebou přinese jistě velké ztransparentnění a nejenom samotné přetáčení, ale i vůbec inzerování možnosti stáčení tachometrů. Skutečnost, že stáčení tachometrů není zákonem postihováno, následně poškozuje zejména zákazníka, který tak často kupuje zajíce v pytli. Co je dalším problémem, je import vozů do České republiky, starých vozů nad 10 let, tím se samozřejmě naše země stává odkladištěm vozů ze západní Evropy. Takový vůz, který někdo doveze ze zahraničí, nějaký překupník přiveze auto, které má na je to 300-350 tisíc kilometrů, stočí jej a tady vlastně na stanici STK prakticky legalizuje to, že ten vůz stočí, protože je tam uvedena ta hodnota tachometrů už na území České republiky. Navzdory těmto praktikám však mají prodejci ojetých vozů možnosti, jak stáčení tachometrů předejít. Často je to ale detektivní práce. Spolupracujeme se všemi možnými orgány, které se tímto zabývají. Spolupracujeme s databázemi, které se zabývají historií vozů. Závěr regionálního setkání Czech Top 100 pak patřil společné prohlídce zázemí hostitelské společnosti. Další podobná akce se uskuteční 1. června v Uherském Hradišti.